Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme opět po další době Free to Facility. A co jsem tak koukala, tak jdeme knihovnu. Ano. Tak jsem na to trošku zvědavá. Ani nevím, my jsme knihovnu spolu Maki točili. Jo, točili. Jo. Je to už další dobu a říkali jsme, nebo pamatuju si, že jsme říkali, že absolutně nevíme, kde co je. Jo, to je pravda, no. Že to je stále zmatečný. Od té doby, co jsme točili vlastně poslední díl, tak jsme to nehráli. Jo. Takže to bude možná spíš takový jako menší fail. A... Je. Dobrý. A samozřejmě tady máme ty starý krásný počítače naše. Maki. Beast. Drám. Jsem do Juzny. A pak se tam opět vrátím. Opět se tam vrátím. A Beast, tam máme jako K.E.T. Cat Girls. Ona jde za mnou. Jde za tebou, tak já jdu k počítači. Jo, ono je furt u počítače. Máme tady právě to, no. Jo, vidím, koukám. Ale dobrý, už jsem jí zdržnul jsem na záchodech. Jo, já jsem tady za knihovnou. To je hustý, jak ty mají záchod. Ona furt tady číhá u toho počítače. Dobrý, asi šla čeká pryč. Na Maki. Asi šla pryč. Maki toho využívá a jde dodělávat počítač. Doufám, že teďka, když vlastně se nemůžu podívat za sebe, takže mě nenajde. Já tady mám doma tiskárnu. Že si jdu dát trošku víc zvuky na hlas. Dobrý, nezmrvila jsem to. Dobrý, mám to trošku víc na hlas, abych to vůbec slyšela, že jo? Někdy buď to mám až moc na hlas, jak mě znáte, anebo že to neslyším vlastně vůbec. Takže teďka je to takový optimál, bych řekla. A pak, že já jsem hluchej. Jo, jsi hluchej. Teďka lidi, já jsem si dělala ráno, jsem si dala to, umyla jsem si vlasy, namalovala jsem se, jsou zavřený dveře, jedny dveře do poku... Ty jsi to zbrvil, teda, jo, tak to je ten Vicky, to... Co? Sorry, to má stejný skin. tak to, a Venda, byl zase hluchej. Ne, ne. Do prčic, ona mě chytla. Ajajaj. Ona mě chytla a vlastně je to stejný Beast jako minule. My jsme tady se napili vlastně v minulý hře. Jsme se napili, jak jsme tady koukali vlastně na jejich souboj. A tohle byl taky předtím Beast. Mám tě jít zachránit? Ne, už mě tady zachránil ten vocas, ale opět mě chytla. Trošku nechápu, že ten kluk nebo holka nepočkal, než odejde a pak mě nevysvobodil. Už jsme chycený dva. Takže aha. Mě můžeš jít zachránit. Jak já dodělám kompa, jenom? Teďka to někdo zmrvil. Já ne. Jo, tak dobře. Tak to je koloběžka. 26. Díky, tím pádem, když toto, když odchází, tak vás jdu vysvobodit tím pádem. Možný to je. Jo, jde sem. Prosím, ne, nic mě viděla. Díky, já jdu za tebou. No to jo, ale koloběžka, já... že jsem viděla koloběžku. Já, ona leze úplně jinudým, ale dobrý pokus. Pozor, pozor, pozor. Chyť si kolobrndu. Chyt si kolobrndu, jdu pro toho týpka, nebo týpku. Já taky. Budu tam dřív. A dobře, tak si ho sežer. Já jdu dělat kompa, to jsem jo, dělal. A musíme pak chytit koloběžku, pokud, jo, tamhle je koloběžka. Musíme chytit koloběžku, ale jak chceš chytit koloběžku, když koloběžka jezdí? Jo, koloběžka šla sem a Beast u ní stojí. No tak to je v cajku. Teď už ne. Tak, mám počítač. Už jenom jeden stačí. Já to zkusím obejít a dojdu k ní. Jo, dobrý. Osvobodil jí, osvobodila a jo, ty seš tam taky. Opět jí třískla. Dobře. No co, nemáš si dávat tak blbý jména, že nevím, jestli to je holka nebo kluk. To je pravda. Jo, dobrý, už zase není. Hele, našel jsem exit. Jo. Vypadá, že to jsou jakože hlavní vchod. No jasný, to je tam takhle dolů. Já už dělám ale jeden počítač. Jo, já tady jsem akorát taky našla počítač. A nebo jestli chceš, tak půjdu. Ale ten je tři čtvrtě udělaný. Aha, tak tím pádem já jdu k exitu už. Běž k exitu, já ho dodělám a... Utečeme! Jo! Jsem chtěla říct předtím jako vylítneme, ale to mi moc neznělo k tomu. Já si zrovna říkám, jako kam bych vylítnul. No právě. Tak jo, už budu na konci už jenom kousit liniček a mám to. Dobrý, hele, otvírám. Jo, ty seš tamhle dole tím pádem. Jo. Tím pádem nevím, jak se tam dostanu. Já... Mám to otevřený, je tady Wikiland. Jo. Já se zkusím tady jako dostat, ale podle mě musím jít přes tu... Jo, to je ta místnost, kde jsem byla. Nevadím. No, stává se. Pojď. To je takový jako bludiště pro mě. Čekáme tady ve dvou. Jo.
Teďka tam běžím, už tam budu, možná blížím se, je to blíž, ale nevím, kde je zase východ z té místnosti, chápete mě. Možná, možná, už tam budu, jo. Nechci si udělat fotku s náma dvouma? Zdraj! Jestli tam někdo bude, smůla. Ne, dobrý, dobrý, máme to, i koloběžka utekla. O, tak pecka, super. Tahle hra byla fakt dobrá. Počkáme si teda na další. Koukám, že máš level up. Jo, no vidíš, level 20 a uvidíme, kdo bude beast příště, takže chvilku počkáme. Krásně nám teďka začne další hra a máme zrovna jako letiště, tak uvidíme, opět tu mapu nepamatuju už po delší době, že jsme to jako to hrajem, tak si to fakt nepamatuju. To fakt. A jo, do prčic. Ajajajaj. Teď mi to zkazilo úplně vlastně celou náladu. Ne, tak jako, samozřejmě budu se snažit, víte to, že já to nemám ráda, když jsem beast, ale co se dá dělat, takže tak, jo. První pohled, skvělý. Miluju. Ale pojď sem koloběžko, pojď sem koloběžko. A je, pojď koloběžka. Pojď sem, vidíš. Ha, počkat teďka, jak se to zase chytá, jo, takhle. A, i, ne, pojď sem, to se nedá třísknout, jak na tebe zatím kašlu. No co? Absolutně nevím, kde je nějaký inkubat. Jaha, já tu holku nemám ani. Jo, dobrý. To se mi celkem povedlo. Prostě ti... Dobrý, už jí mám. Utekla. Ne, protože jak já jsem vyskočila, jako z druhého patra, tak trochu jsem jí ztratila na laně, no. A já jsem si říkala jenom, sakr, kde jsou ty inkubátory? Maky se přetrhlo lano. V podstatě jo. V podstatě jo. Ale zrovna u počítače bude. Tak jo. Lidi, kdo jí půjde osvobodit, vím, že tam byl ještě ten ty vogič, on jí hned vysvobodil. Jaj? No to ne. Pacem! No, já mám počítač hotovej. Dobrý, tohle bylo dobrovolný asi zabití, bych řekla. Až tak? Jo, jo, jo. Dobrý. Až takhle, jo. Ne, žádný takhle, Vašku, nebudeš je zachraňovat. Proč? Kde jsem ti to řekla. Proč nemůžu? Ne. Skákej, Maky. Proč ne? Koloběžka. Koloběžko, pojď sem. Jdem do dalšího inkubátoru. Kolobrnda. Kolobrnda, ano. Jasný, už jsme jedno vysvobodili, to nevadí. Aspoň všechny budu mít tak jako trošku načatý, když se to tak vezme. Trošku načatý. Trošku načatý. Takový dost sakra, já jsem se někam zavřela, nevím kde jsem. Ne. To bylo dost nepříjemné. Proč je Makanda taková morbidní dneska? Morbidní, proč? Zavřela. Otevřela. Budu je mít načatý. Budu je mít... Ne. Ne. Mně se určitě všichni vrátili sem k tomu počítači, který opět nevím kde je. Na, na. Ale jo. Ježíš, já jsem úplně v této mapě vždycky úplně jako totálně ztracená. Ztracená, lidi, vy jste nahoře. Já jsem ale na jednu stranu rád, že Maki na mě furt stále neviděla. Neviděla, no, to nevadí. To je dobře. Ne, pojď sem, holka, pojď sem, nikam mi neutečeš. Holka, modro, oka, co? Sakra, ona mě úplně totálně oběhla, tyjo, teďka nevím, na jakou stranu šla. Kdo to byl? Co? Sakra, ne. Kvěčko jsem dala úplně zbytečně, že jo? Oni jsou mega rychlí, proč jsou tak rychlí? Teďka kvěčko nemám, ale dělej počítač, takže? Kolobrnda už není. Kolobrnda už je... Ne, flaka jsem tě znova, vím to. Takže zase nějaký inkubátor, že jo? Vždycky strašně, co mi dlouho trvá, tak je najít nějaký inkubátor. Nevím, prostě mi to trvá. Pojď sem. Tady jsem. Tady určitě tě půjde zachránit. Ne, šel pro počítač a... Maky. Jo. A další inkubátor ne. Musíme najít. Jsou teďka už jako... tady je. Já si tě totiž nevšim. Nevšiml jsi mě. Tady to obejdeme. A tady to zavřeme. Je! Kolobrnda.
zase už tady byla vyautovaná. Jo. Takže z jaký strany půjdete? Byly tam ještě nějaký dveře? Nevím. Dobře, tak já jdám zpátky do toho inkubátoru. Jseš tam. Vím, že teďka tudy zase poleze někdo. Tak čau. Čau, jo. Mhm. Ježíš, ono mi už zase vysvobodili. Co to jako je? No to je ta největší sranda, ne? Vy jste parkanti. Proč? Pacem! My se jenom snažíme. Víte, co taky nesnáším? Jak neumí skákat. No, to je na prd, no. To je úplně nejvíc, jako, že vás to úplně nebudu zprostá. Nebudu rečit. Teď buď, Maki, v pohodě. Ne. Tak. Ale co se mi líbí, všechny jsem zatím strčela do inkubátoru, což je moc... Cože, vy už to máte? Ok, tak to jsem si ani neuvědomila. Ale víte co? Jeden s váma neuteče. Jak to? Bude v inkubátoru. A to víš jak? Do prdele. To bych nesměla jít někam úplně dopryč, jo. Protože jí mám na provazu. Oni jdou ven, jo, by the way. To nevadí. Já ji furt mám. Ať si ji zdrhnou. Tak. Krása. Krása, kde jí teďka počkat. Můžeme jít vlastně tudy. Jo, jasný, že tady je plesk. Jeden. A kam zdrhla ta holka? Ona byla zlá nahoru. Kam zdrhla ta holka? A plesk. Maki! Počkej, jak máme jednoho, toho strčíme sem. Sem třeba plesk. Zavřu. Pojď se, kladivo, flákej. O můj bože. Co pak? Děje se něco? Ne. V pohodě, zase mám dalšího v pohodě. Klidně si zdrhejte. Ale budete tady trošku na delší dobu. Co děláte prdel, ne? Tak jo, tak ho otáhnem někam daleko. Ale Maki, nech ho. Ne. Žádný nech ho. Nech ho. Plesk, pojď sem. Plesk jeden. Maki. Ne. Žádný Maki. Jeden. Pojď sem. Ona zavřela. Kde jsem tě flákla? Nevím. Jak nevím? Plesk. Vidíte? Se mi celkem líbím. Teda sice je malá pravděpodobnost, že je všechny zabiju, jo, do té doby. Ale to nevadí. Maki. Plesk. Maki, no. Ne. Tady si hezky zůstanete. Jste všichni tady? To nevadí. Oh, ne, teďka jsem se netrefila. Plesk. Dobrý. To není možný tohle to už. Já se někam zase natáhnu, že jo, třeba sem opět. Aby vy mi půjdete opět tou druhou stranou, že jo. Jakou stranou? No tady je víc dveří, že jo? No jasný, že jo. Vím, že jsi tam byl. To nevadí. Musím vás klamat. Já vás fakt zabiju všechno. Maki! Ne, žádný Maki. Trošku se snažte. Opět? To nevadí. Ty vogo, ona už to oběhla, no to je ale potvora. Tak jako... To nevadí. Máme opět další, jo? Zbaví vás to zatím? Jo, zatím pohodě. Jo, tak to je dobře. Maki, no, nech nás. Ne. Proč ne? Ne. Ty vogovana zase tadle, tudy jde. Máme druhou. To nevadí, nahradí ho. Ty vogo, on se zaseknul pod tím. Dobrý, mám ho znova. Ale nech ho. Ne. Jako vážně, plesk, zase jdeš dovnitř, tady to zavírám. Ty bogo, zase druhý dveře, já se z vás ne. Poseru. Tak jdem zase najít jiný inkubátor.
To je celkem dlouhá hra, že? No, až moc. Už bys nás mohla nechat. Ne, ne. Proč ne? Koloběžka. Nech nás maky. Druhá. Běž. Ty vok, on tak ti jo, zase já, tak já jdu teda, no. Maky. Nech toho. Ne. Nech je veď. Ne. Bože. To je celkem jako náročné, co si budem. Ty vogo, teďka jsem se tam zavřela sama. Zavřela? Jo. Maky, nech je. Ne. Chudáci to jsou. Vždyť je to o tomhle hraje, ne? Abych vás zabila. Ježíš, už jste ho zase vysvobodili. No. Má to cenu. No právě, no nemá, samozřejmě. Jaha, nevysvobodili. Tak Maky jde nahoru. No. Dobře. Jaha, no to bylo dole. To nevadí. Tudy skočíme dolů. Tady je inkubátor. Krása. Tady zavřu dveře. To je špatný inkubátor. Ty vogo, proč ten panáček není rychlejší při tom pleskání? No nevím. No to já taky nevím. Maky! No? Nelíbí se ti to? Stop! Ty vogo, on si tady tyho lahočí jak nějaká ryba kleklá. Já už jdu do exitu a to kašlu. Už tě to nebaví? Ne, jako já to jenom kvůli tomu, aby jsme jako, aby třeba ty si mě nemohla chytnout a takhle, prostě jenom chápem se. Jo, dobře. Čím méně nás tam je, tím větší je šance na útěk. Jo, jo. Ty vogo, už zase jste ho chytli, na to mě poblej. Po, co? Lidi, můžeme říct sakra, co to je za novou hlášku, na to mě poblej. Jsem nechtěla říct to druhý, že jo. A dobře, tak Katy a Vicky Land bohužel asi no, tak umřeli. Jo! To bylo fakt mega náročný, až mi je vedro, Vašku, otevři okno. Ježišmarja. Ok, já si myslím, že tohle byla fakt dlouhá celkem hra, že bychom to tady mohli krásně ukončit. Maky si užila jako svým způsobem vítězství. Bylo to fakt náročný, to bylo náročný. Koloběžko, souhlasím s tebou. Doufám, že se vám to líbilo, mě moc upřímně. My se vidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.